Iveta Blanarovičová. Úplně mám pocit, jako byste už tady někdy byla. Jo? Jo. A to je možná takové jenom takové... To je ta nesmazatelná stopa. Ano, anebo se mi to tak zdá, když se dívám třeba na ulici, takže se mi to tak jako prolnulo. Tam máte nádhernou postavu, tam hrajete... Ano. Ano? Jo, se mě ptáte, jestli tam hrajete? Hrajete. Je, hraju. Hrajete tam a tam hrajete, nebo vaše postava má Alzheimera. Pamatujete si to? Ano. Jo. A vy jste to prý studovala přímo tedy jaksi na lidech, kteří tím trpí? No, tak ono to není jenom tak, jako dostat roli Alzheimera. Já jsem zjistila, že o tom nic moc nevím. Jo. A najednou jsem si musela popovídat s odborníky. Ano. A ty mi teda řekli, co mě čeká. Přišly ty slavní role, že jo, princezna Jasninka, Létající švec, tam jste hrála. To bylo ještě na konzervatoři. Krásně. To byla to celkem důležitá, ne? Zlomová role. No, předtím vlastně, než jsem natočila tohle strašidlo, ona Zdeněk troška říká, že se v českém filmu prostraším až do stáří. Já jsem ráda, že ulice, že jsem dostala nějakou normální roli. Za ty Alzheimer, že jo. No, nejdřív bylo Kdo se bojí utíká, tam to byla hlavní heret, jako ženská role. A 3 měsíce na to jsem začala točit to strašidlo, to Čarodějnici s Helenkou Růžičkovou. A to bylo velmi zajímavé, protože jsem přišla na kamerové zkoušky a to jsem ještě uměla, teď už je vůbec neumím. Kamerové zkoušky a teď jsem dorazila a on tam přišel prostě takový jako střapatý černý kluk a říká, no, jak se máš? A já říkám, jo, dobrý. A myslím, že tomu Rejžovi se bude líbit tohle a tohle. A teď jsem si začala likvidovat ten obličej a tupírovat ty vlasy a stříkat to různýma barvama. A teď jsem si vyčernila zuby. Strašně mi to bavilo. No a tak jsem přišla na plac. Teď jsem tak jako koukala, kde je ten Rejža a říkám, ty vago, kde je? No tak začneme. A já říkám, no jo, a kde je ten pan režisér? On přijde, neboj, neboj. A no, tak jsem udělala první scénu. Pak jsem udělala druhou scénu a já říkám, a kde je ten režisér? A on říká, kameraman, no, stojí vedle vás? A já, já jsem vám tykala hned a já se omlouvám. A myslela jsem si, že je konec. Že prostě jako to je konečná. Ano. Protože jsem byla příliš jako taková hihihi. No a pak mi hned přišlo, že teda jsem to strašidelko dostala. No. A bylo to takové jako šťastné období, ale točili jsme to asi 6 měsíců. Protože jsme museli dbát na počasí a já jsem začala, protože já jsem chodila na Barandov do ateliéru vlastně jako první s maskérem a vrátnej nám otvíral. Takže otevřel nám ateliéry, my jsme vklouzli do maskérny, tak já jsem se tam líčila 2,5 hodiny. No a pak přišli všichni ostatní. Takže nikdo nevěděl vlastně, jak vypadám, protože jsem byla no name, že jo. Takže si technika se vsázela prej, jestli je Blanarovičová tak hnusná jako ta Čarodějnice, nebo naopak. A já jsem si zjistila, když přišla Míša Kuklová po chvíli natáčení, dorazila Myška, tak ona byla, že jo, krásná a během půl hodinky byla hotová a byla to princezna. A teď já jsem tak na ní koukala, teď jsem jí záviděla, teď jsem říkala, ježišmarja, jak je krásná. A teď si dokážete představit, jak jsem vypadala. Hruzo strašně. Co to viděli, tam, no, že? No, všichni myslím, že to viděli. No a teď si představte, že vlastně jako Myšku za Myškou chodili všichni, technika, všichni, prostě kameraman, tak jako, Myško, pojď, prosím tě, napravo, jako takhle se postav. A ty, podívali se na mě, ty vlevo. Já jsem si uvědomila, že dostávám povely na dálku, že se mě všichni štítí. Tak jsem odešla, normálně se mě to dotklo. To jsem byla začínající Dacan, že jo? A já jsem role, to je, si sedla na chodbu a před ateliéra. Tak Zdenkovi řekli, že já si jde tam trošku jako spacifikovat herečku, že se rozbrečila, já jsem tam seděla. No a Zdeněk přišel a říká, co pak? A já, to je taková role, já jsem tak hnusná. A teď, jak se vypadala teď z těch zubech. A on říká, proč si to myslíš? No, tak. A já, proč si to myslíš? Jsem prostě příšerná, teď se mě všichni bojí, to je hrozný. A on říká, prosím tě, nikdo se tě nebojí a takhle začínat tu kariéru, to je strašný. A on říká, ale prosím tě, vždyť jsi rozkošná, vždyť jsi strašně jako taková miloučka, taková, no, hezká, no. Milá. A teď,
A teď jako já jsem říkala, to, a teď tě všichni mají rádi a já myslíš. A on říká, no jasně, no tak, se, tak pojď už, prosím tě, se zpamatuj. No a po chodbě Barandova šel pán, který se staral o zvířata, tam všechny ty hady a všechny ty potkany a krysy a já nevím co všechno. A vedl dogu, takovou miloučkou, krásnou. Jo. A já jsem vystřelila jako správnej pejskař a říkám, pejsku! A to nebyla doga, Dobrman. Pejsku! A Dobrman se počural. To bylo radostí. Radostí, že vidí takovýho hezkýho člověka. To pejsci dělají z radosti. Ale zase, holky, já vám něco řeknu. Když bych strašila takhle až do stáří, tak vlastně nepotřebuju plastiky. Protože pod těma chlupama stejně nikdo nic nepozná. No ale tak... Ale... Ještě, pak byl ještě čertík, ne? To bylo taky... No, to bylo taky dílo. No, to jsem vám podvděčil. No, protože se mezi tím natočila s ním, myslím si, že jeden film, tam jsem byla jakože normální, ale pak najednou nic, ozval se telefon, já jsem šla k telefonu, to byly ještě takový, to ty nevíš vůbec, to byly takový ty, takovýhle telefony, takže se... Jenom nepřinášeli z místa do kapsy. Jsme, ne, to... Stálo a neviděl člověk, ale mělo to určitou výhodu, že jo. To... Člověk normálně vůbec nevěděl, kdo mu volá. Byli jsme na čas všude. To je pravda. No, protože jsme neměli odkud zavolat, že přijdeme pozdě. A teď jsem to zvedla a tam, ahoj, báboši, protože mě říkají od malinka babeta, a říká, ahoj, báboši, prosím tě, mám pro tebe roli. A já, oh, wow, Zdendo, budu točit pohádku. A já, to je super. A myslela jsem si, že prostě řekne královna nebo princezna a já, to je dobře. Infantilní herečka, že jo. A on říká, co budu hrát? Říká, čerta. A já, snad čertici, ne? A on, ne, čerta. Zdendo, krucinál, to už nemá žádnýho chlapa. On tady v České republice takový trotl není, jako ty. Říká se, že to je laskavý pán, to je pravda. No, no. Ale bylo to taky takový zajímavý, ale to jsem ještě vůbec nebyla. No ne, to jsme ještě nemohli přijít na jméno, protože já ho mám hrozně dlouhý, to jméno. A Lukavský říkal, ty máš dvě fáze své kariéry. A já říkám, jaký? To byl taky pan profesor konzervatoře. A on říká, no, že něco dokážeš a ti bardi tě vezmou jako talentovanýho člověka mezi sebe. A ta druhá fáze je, že si ti lidé zapamatuju to tvoje blbé jméno. Já říkám, tak děkuju. Já, ale jste měla i velké role a dokonce vám vyseknul poklonu s francouzský herec Philippe Noiré, se kterým jste hrála, jak jsem mluvil, Příliš hlučná samota. Ano, ale tam jsem měla vlastně obrovské štěstí, protože jsem potkala tohoto úžasného člověka. Všichni z produkce mě připravovali na to, že nesmím si vedle něj sedat, nesmím ho obtěžovat, nesmím se s ním fotit, nesmím prostě v catering má svůj stůl, nesmím sedat na jeho židli, že má to všechno popsaný a nesmím obtěžovat. A já jsem říkala, jo, v pořádku, to, jako, to je úplně v pohodě. No a teď jsem šla takhle a ona mi říká, no tak jdeme a vás představit panu Noiré. A teď já jsem prostě přišla a tam seděl prostě úplně skromný pán a já jsem říkala, no, mluvíte italsky? A on, oh, sí. A já říkám, no tak to je úžasný. A, takže vy budete vedle mě, umíte italsky. Já neumím moc dobře anglicky, takže budete vedle mě sedět, budete se mnou obědvat, večeřet, snídat, všechno. Porušil úplně všechno, co mi přikázali. Já jsem koukala takhle furt na tu produkci a ta produkční dělala na mě. No, takže byste povýšila z herečky na to předovatelku. Ano, ani ne, tak on brilantně mluvil italsky, ale domluvili jsme se, bylo to nádherné. Hlavně já jako na to natáčení vzpomínám úžasně, protože to byla mezinárodní zastoupení vlastně na place. Okusila jsem, co to je točit ze zahraniční produkcí a bylo to krásné. Mm-hmm. Bylo to úžasné. Ale překvapil mě vlastně na závěr, když jsme točili závěrečnou scénu toho filmu, tak někteří herci vlastně, když dotočí svoji scénu, tak odcházejí, že jo? Tak máme dali. Padla, takže už nás čeká auto, tak se rychle odličíme a jdeme. A ten Filip zůstal na place a říkal, že chce vidět vlastně, jak odehraju tu závěrečnou scénu a že prostě bude to lepší, když zůstane za kamerou, abych jako měla ten pohled správný tím směrem. A já jsem dotočila a asi se to povedlo.
ta scéna, protože se to točilo na, asi na 4 kamery a jenom jednou se to točilo. A teď jsem najednou koukala a on začal tleskat. Tak přišel ke mně a vzal mě do náruče a to bylo, to je tak krásný pocit, ale říkám to se vší pokorou, nádherný pocit, protože se toho člověka nesmírně vážím. To je satisfakce po Čarodějnici a Čertíkovi, že jo? No ale tak jako, já jsem zase jako, v Čertovi jsem řádila jak tajfun. Jo, to jste nezapomenutelná. Já jsem strašila po celém Bavorově. Ne. Já jsem tam chodila, dokonce jsem se sázela s technikou, protože už věděli, kdo jsem. Jo, už se to učili. S technikou jsem se sázela, že prostě zastavím třeba městskou dopravu. No tak jsem vyběhla jako čert a to bylo jak když třísknete do úlut. Vybíhali s všema. No, skočila jsem před autobus a stůjte! No a teď nejenom, že dostal infarkt řidič, ale všechny dveře vyrvali málem ty lidi a vyběhli z autobusu. Fakt, a rozprchli se po Bavorově. A nejlepší zážitek jsem měla, že jsem třeba v Princezně Jasněnce a letejcím Ševci s Helenou Růžičkou. Helenu napadlo, jsme jeli na plac a Helenu napadlo, že si chce jít koupit boty. A v té době prostě byly ty pauzy, že jo, v Liberci. Bylo to obuvnictví, to nebyly nějaký butiky. Obuvnictví, normálně klasika, ešusy, pauza, paní tam jedla se šusu. No a Helča zjistila, že jsou zavřený dveře, tak začala jako ta čarodějnice tříska na ty dveře. Pusťte mě dovnitř. No a samozřejmě tam ta paní malem vylítla ešus na všechny strany. Zůstala a ona říká, jsem Helena Růžičková, chci si koupit boty. No takže to byly takový děla, že nakonec nás pustili, ale neměli její číslo. No. Ona nosila 44, tak se musela koupit pánský. Ale byla výborná. Mimochodem, věštila vám? Věštila mi z Logru. Skávová sardina, jo, přesně. Dopila kávičku po pauze. Dopila kávičku a řekla mi, teda já jsem dopila kávičku a ona ji vyklopila na talířek, takhle se na to podívala a říká, a to jsem byla tehdy mladěch, to je prostě vůbec, jakože nějaká budoucnost nebo věštění, to se mě netýkalo. A tak jsem ji poslouchala a říkám, no, co mi řekneš? A ona mi říká, porodíš syna, nebude to tak dlouho, a já, no určitě. A jeho začátečné písmeno je na M. Zapomněla jsem na to. A když jsem se s ní potkala při jednom natáčení, tak mi to připomněla a říká, porodila si toho syna, viď? A já, ano. A teď jsem si na to vzpomněla a jmenuje se Matyáš. A ona říká, já to věděla, ale bude s tebou cvičit. A cvičí? A to, ano. Ano. A hodně cvičí. Ano. Když byl na střední škole, tak on vyměnil školu, protože řekl, že nebude chodit na diplomatickou školu, ale že chce dělat management. A řekl mi hned, jak udělal teda ten přestup, tak mi sdělil, mami, do téhle školy se prostě nechodí. Všechno si to najdeš na internetu, prostě tam nepruď nebo pruzuj. Nikdo na to není zvědavý, abys tam ty se svým ksichtem chodila. Takže prosím tě, všechno si najdeš na tom internetu. Já se snažila. Asi 4 měsíce, jenomže tam byl furt error. A pak jsem prostě nestihla zaplatit lyžařský ten. Tak jsem rychle mastila tím autem, nebylo kde zaparkovat, tak jsem zaparkovala na hřišti před školou, že jsem to tam položila, to auto, a utíkala jsem do té školy a narazila jsem na pána a on říká, dobrý den, paní Blanarovičová, to jsem rád, že vás vidím. A já říkám, ty, nevím. On říká, já jsem pan ředitel, pojďte, dáte si kávu. Já jsem se posadila, říkám, ano, to je, prostě tady jsou ty peníze, moc se omlouvám, že jsem to nestihla, ale musím vám říct, pane řediteli, vy máte tak úžasnou školu, to je neuvěřitelné. Ano, ano. A já říkám, no, představte si, my na konzervatoři jsme prostě, já jsem musela furt vstávat ráno, to je hrozný a vy vlastně začínáte od 9, to je tak super, to je prostě bezvadný. A on, ano, my kromě jednoho dne začínáme každý den v 8. A já, a ten jeden den v 7. Teď mi naskočily všechny ty hodiny, co ten můj syn chrápal doma. A říkám, ty vago, co s tím? A já, a on říká, a proč nechodíte na schůzky? A já, no, vždyť žádný nemáte. A on mi říká, to je zajímavý. Máte to přece napsaný? Ano, vy jste říkali, že to mám napsaný v tom počítači, jenomže tam je pořád error. Můj syn v prváku
Norman heknul všechny zprávy na počítači. Takže já jsem se ani nedoslechla, ani nedočetla vlastně ničeho, co mi z té školy prostě tak... A najednou mi přilítne SMS-ka, tak já jsem říkala, já se moc omlouvám, teď jsem nevěděla, co mám říkat, že jo, rodič úplně tupýho děcka. Takže jsem jenom tak přemýšlela, co se stane teď. No a najednou mi přilítla SMS-ka, mami, je mi špatně. Tak jsem mu napsala, mě taky, pojď dolů. A tam byly lítačky v té škole, na té chodbě, tak jsem vyšla ven. Teď jsem furt přemýšlela, co mu mám říct tomu dítěti. No a tak vešel těma lítačkama, samozřejmě poznal, protože kámošové mu řekli, máš matku a s autem zašlajfla to rovnou před školou. Takže už věděl, že jsem, kde jsem. No a přišel a říká, ahoj, mu skákal hlas jako puberťákovi a já jsem ze sebe vypravila v tom hecu, já říkám, kolik ti je? 17. A já na potrat už je pozdě. V tu ránu teda s jemu začaly cukat koutky, protože já jsem vypadala tak asi děsivě. Já říkám, co mám s tebou dělat? Mám tě utratit nebo zakopat někde, jenomže ty by si na mě určitě z nějakého kouta té zahrady vykouknul. Já se tě nezbavím, to je strašný. Já, co ti mám říct? Tam říká, mami, sedni do auta, jeď. A ten ředitel se tak začal strašně smát. Když mě viděl takovou nebohou, vyděšenou, tak říkal, neřešte to, se svým synem už neřešte nic. No. A je pravdou, že od té doby jsem mu dala pokoj, nějak jsem jako ho nedrtila. No. Jediný, co jsem mu řekla, aby udělal maturitu, což se stalo. A jste šťastná. A udělal ji bezvadně a doteď jsem ale neviděla maturitní vysvědčení. Víte co, nepátrejte po něm. Iveta Bonarovičová. Thank you.